Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A proč tohle točím? Vypadám jako Milořek, kdybych neměl oko. Proč tohle točím? Že nekončím s videama. Protože jeden kluk, Erik, mi žádal, abych nekončil s videama, abych točil nějaký let's play. Tak dobře. Rozhodl jsem se tak, že bude Futurecraft a ještě asi Euro Truck Simulator 2 a GTA 4, ale s tou GTA 4 nevím a ozvu se vám, až budu vědět víc o GTA 4, takže já se s váma loučím a zatím čau. No, takže jsem zpět. GTA 4 bude. A bude. Ale asi nejvíc mě láká ten Futurecraft. A tak. A já se s váma pro tuhle dobu loučím. Nezapomeňte zanechat like, odběr nebo koment. A já se s váma loučím a čau.